Jo, vole. Takže. Silnější bez mrdá! Miro. Instagram. Počkej, ale uděláme ještě jeden Instagram. Počkej, ještě vydrž. Já držím. Shut to your heart! Yeah! Že prostě, vole, brněnská spodina jede znásilnit litoměřickou baronku. Yeah! Nahoď ten beat, brácho. Však to byla celá moje rapová kariéra, tohle bylo. Shit. Boss! Shit. Big boss! Bylo by to big moc! Něco se stalo, najednou to vyplo, ty vole. Error! Teď už ti došla ta paměť, si myslím teprve. Teď už jestli to tam není, tak to jsou úplně zamrzeli. To tam Fakt, bude, jenom už to skončilo, ne? Fakt do konce večera nemluvím. Chceš mě zajebať? Teď už ti došla ta paměť.